Už v 16 letech putoval ze Slávě do Bayernu a v Německu strávil celkem 15 let, kdy oblékal i dres Norimberku a hlavně Hamburku. David Jarolím ve speciálním videorozhovoru hovoří o tom, jak ho působení v Měchově ovlivnilo o souboji bavorského velkoklubu z Plzní i Patriku Šikovi s Adamem Hloškem v Leverkusenu. Davide, vy už v 16 letech, co by dorostenec slávě, jste přestoupil do Michovského Bernu. Je to tak, že když nyní sledujete zápasy Plzně s Bernem ze mistrů, je to tedy hned ze dvou, ze dvou důvodů? Tak, v Bundesligu všeobecně sleduju rád, když hraje Bayern, tak, tak samozřejmě hodně sleduju, zajímá mě to způsob hry a, a, tak dále. Přece jenom člověk, člověk tam působil nějakou dobu, tak co se týká i vlastně po Hamburgu, tak určitě jim přeju hlavně titul, tak Hamburg teď je v druhé lize, tak v Bundeslize je to bez debat, komu držím palce, takže určitě přehled mám a hodně, hodně sledu. Mm -hmm. Mimochodem, vás tady máme na archivní fotce, ovšem nejdřív v Drezu Norimberku, takže když se, když se vidíte po té době, tak poznal jste se. Já jsem se, já jsem se poznal, určitě. Dres ještě někde mám, pověšený, ale je to hodně dlouho už. Když se vrátíme k tomu prvnímu utkání Plzně na Bayernu, tak z mého pohledu oprávněně byli plzeňští hráči a možná i trenéři kritizováni za ten herní styl, za ten možná dostatek odvahy. Založník Jan Kopic na to měl takovou docela kuriozní hlášku, když řekl, to je, jako byste mě zavřeli do klece s Vémolou a řekli mi, ať jsem odvážný. <laughs> Nechtěl bych být v kleci s Karlsem Vémolou. Nicméně je, je to opravdu tak, když jste hrál už, co soupeř Bayernu, tak jste to asi brali jinak, ne? nebo je to pochopitelné? tak byla to, byla to Bundesliga, přece jenom nedá se to srovnávat i v době, jako mám celkem slušnou bilanci v drezu Hamburgu proti, proti Bayernu. Zase kvalita těch mužstev možná je trošičku jiná a hlavně v té lize je to přece jenom, přece jenom rozdílný. Jako složitý, určitě ten zápas jsem sledoval, věřil jsem v to, protože sleduju Bayern od začátku sezóny a po odchodu Levandovského ten Bayern tam, tam trošičku tápe i v té Bundeslize a hlavně co se týká zakončení, chybí jim tam hrotový útočník, tak jsem si říkal, že by třeba tam mohla být šance, šance neříkám na to, aby vyhráli, ale aby tam něco uhráli. Hmm. Takhle, takhle to bylo hodně jednoznačné. No. Mm -hmm. Čili i vy byste třeba čekal odvážnější herní projev, nebo respektive, když Plzeň saděla na svoje typické zbraně, takhle i ty, ty totálně selhaly. Tak co si z toho vzít? No... Uh... Když jsem pak viděl druhý poločas, teď už ten zápas byl rozhodnutý, tak tam byly momenty, kdy vlastně došlo i k tomu střídání, tak přece jenom bylo to takový živější. Vpředu byl Basej, Jirka, pak tam přišel Pilař, zranil se jim Hejda, přišel tam Tyžany. Tak mi to přišlo takový, že byli schopni se dostat dopředu, vyvést ten balón, dostat se i do zakončení, tak to vypadalo trošku líp, no, musím, musím, uznat. Na druhou stranu, to, co jsem říkal, prostě ta skupina je tak těžká, je, že je vlastně škoda, že třeba nedostali aspoň jednoho toho soupeře, kde by, kde by, kde by měli velkou šanci být v Bayernu není Levandovský, ale pořád prostě tam mají obrovskou kvalitu, jo, Mané, Sané, uh, nabry, jsme viděli, že prostě v rychlosti, v rychlosti to umějí a, a, tam Plzeň měla velký problémy a to ještě vlastně Marian Tvrdoň tam pochytal nějaký šance, měl to těžký, protože vlastně z těch situacech, z kterých padly góly, tak ty hráči byli úplně sami před, před, golmanem, takže, takže složitý, ale byl tam ten rozdíl v té rychlosti. No. Možná trošku odvážnějíc, možná trošičku hrát vejš v některých situací třeba po ztrátě, po balonu třeba vepředu se snažit o repressing. Těžko, těžko se mi to hodnotí takhle, jo, ale ale prostě ten, ten, ten příděl, ten příděl, tam od Bayernu byl a, a uvidíme, jak nastoupí doma. Třeba, třeba na ně vlítno. Mm -hmm. se tam i příliš mnoho, mnoho respektu a to, co já osobně nemám, já takovou tu starost třeba už před přestávkou o to, jestli dostanete dres po zápase od, od, soupeře. Tam jsme to jako viděli a mě to někdy přijde až teda nedůstojné, ale nebyl jsem profesionální hráč. Ne, tak zaznnívá jakový hlasy, že slávy, že by tam hrála víc, že by hráli v rychlosti, že by hráli jinak, dynamicky, že by, že by se snažili, snažili napadat a tak dále, ale zase Plzeň tam postoupila, chtěli tam. Uh, Prostě za mě dostali tu nejtěžší skupinu, kterou mohli dostat. Říkám, je škoda i pro nás, prostě, že, že mohli tam bojovat i o to třetí místo, že by postoupili do Evropské ligy. Takhle, takhle to bude už hodně těžký. Ani nemluvím o Bayernu, spíš ten domácí zápas s tím Interem, který, který, který jsem viděl, tam, tam možná ten Inter nebyl úplně v pohodě do té doby. Tam možná trošičku odvážněji, ale říkám, vidím, člověk to vidí na dálku. Plzeň má zkušenýho trenéra a asi ví, co dělá. Je, je potřeba samozřejmě říct, že Plzeň vize mistru je už samo o sobě obrovský úspěch a, a má to dobrý vliv na celý celý český fotbal. Přesto jenom nepozorujete i na sobě trošku to, že vás ty zápasy Plzně úplně nechytnou, že vás už trošku nebaví, protože máte pocit, že to bude mít pořád stejný průběh. Respektive vy jako trenér, vemete si z toho něco? A tak z každých, z každých, zápasů se snaží člověk něco vzít pozitivního a, a i tam se objevily některé věci, to, co jsem mluvili, to střídání celkem, mm -hmm. že tam přišli hráči, chtěli s tím něco udělat, viděl jsem to na nich, i Vensa který tam přišel, tak, tak, i za tu chvíli jako bych řekl, že, že to bylo, že tomu pomohl tam, i co se týká ofenzivy. Takže i v těle těch, těch zápasech se najdou, najdou, pozitivní věci, jestli baví, nebaví. Určitě mě zajímá konfrontace našeho mistra proti top týmům, top týmům v Evropě. Uvidíme, teď si to vošahali, mají tři zápasy za sebou. Teď budou hrát s Bayernem vlastně a uvidíme, jestli se nějakým způsobem změní herní styl. Ono tom trenér Michal Bílek trošku mluvil, že Uvidí právě, jestli něco změní. Nevím, jestli to můžeme si pokrat. Je, je to tedy možné, nebo čekali byste tam nějakou jinou variantu, třeba hry, ať už třeba hru na, na dva útočníky, právě jako to bylo v Lize, nebo něco jiného? Když vidíte tu typologii kádru a hráče. A uvidíme, to tak mají tam mají tam dopředu, mají tam rychlý hráče, Moskera je tam Base, který, říkám, viděl jsem ten první zápas. Fakt je ten, že i oni hráli na dva hrotové útočníky, ale hráli velmi disciplinovaně, pomáhali, bránili. Plzeň byla první poločas jednoznačně lepší, pak teda střídali. Vlastně Basej šel dolů a šel tam Moskera po poločase. Zase to změnili, uvidíme. Jako podle mě ta možnost, aby hráli v domácím prostředí na dva útočníky je, ale samozřejmě je to je to na tom, jak se rozhodnou, rozhodnou trenéři. Uhum. Pomalu se vrací Jan Kliment, který hrál velmi důležitou roli v létě při postupu do Ligy mistrů. Je to typově třeba pro vás opravdu zajímavý hráč, který může být velmi zemým faktorem i na této úrovni? Tak může, typologicky asi je to jiný hráč, než určitě než Hori, než, než Fortune Basej, takže, takže to hráč, který je schopný udržet balony, má dobrý taky zakončení, nebojí se taky, přece jenom už něco prošel, už není nejmladší, má nějakou zkušenost i sebevědomí, takže věřím to, že určitě nějaká alternativa tam pro ty trenéry je. Mm -hmm. Davide, Bayern znáte velmi důvěrně, studujete ho, poraďte, poraďte Plzní, co, co by mohla využít? Poradíte? Já pořád říkám, i když ten zápas, co bude odehráli doma z Plzní, tak sleduje v Bundeslize, teď zase, zase ztratili náskok proti Dortmundu, i když samozřejmě velký zápas, velký zápas, jo, je to taky top tým v Bundeslize, ale, ale, je vidět, že když se na ně, na ně, zatlačí, že úplně i ta stoperská dvojce taky jako úplně nefunguje, nebo hlavně ta defenziva ne, nefunguje tak dobře a ne, nejsou, úplně, nejsou úplně v pohodě. Hlavně po ztrátě míče ta tam mají maj jakoby problémy, skulinky se tam dají určitě najít. Mm -hmm. Když se nicméně na už to Bernu podíváme, řekl byste, kdo vás tam nejvíc zajímá, na koho se rád díváte, kteří hráči jsou pro vás vlastně nejnej. Nej, nej. Tak těch, těch, hráčů, těch hráčů samozřejmě tam, je tam víc ale jako většinou sleduju takový ty středový hráče, dejme tomu z pozic, kterou, jsem, kterou já sám jsem hrál, Gorecka, Kimich, protože jsou to hráči, kteří si drží výkonnost dlouhodobě na top, na top úrovni, na, na druhou stranu, ale Pořád se ještě vracím k tomu Levandovskému. Když vidíme dneska Barcelonu a vidíme Bayern, tak přesně to, to, to co scházelo v Barceloně, tak schází zase teď Bayernu. Že tam prostě není hráč, který, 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 i ty dobré výkony toho mužstva prostě dokáže, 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 zvládnout tak, aby ty zápasy dohrály vítězně a zvítězili A to on byl takový ten, rozdílový hráč a klíčový hráč, prostě to dneska vidíme. Jo. Dneska jsem viděli debaty o tom, komu je, je trenér Barcelony Šavy víc podobný, jestli Guardiolovi, někdo říkal Krajfovi, ale pořád je to o tom, že minulou sezonu a předtím prostě, že ta Barcelona byla taková, bych řekl, průměrná, hlavně na té mezinárodní scéně, ale, ale díky tomu Levandovskému mají hráče, který prostě jim tam udělá ten rozdíl. V minulosti samozřejmě Messi, který, který když byl v té top formě, tak tak Barcelona dokázala jaký všechno vyhrávat. Takže tam, tam, já vidím ten největší rozdíl a faktor, že to prostě hráč, který, který v sezóně nastřílí přes 30 gólů, prostě je garant toho, že, že to mužstvo nemůže dopadnout jinak než na prvním místě. Mm -hmm. Čiže byl to i pro vás takový jako velký předěl v tom vývoji nebo v tom příběhu Bayernu, protože člověk si to už možná bez Levandovského nedokázal úplně představit. A... Tak, jako já jsem úplně nepochopil z začátku že, že vlastně měl ještě rok smlouvu, tam mu nabízeli nějaké prodloužení smlouvy, a, a hlavně co ho asi vlastně donutilo k tomu, aby, aby um, přemýšlel o tom, že odejde, byť teda jak, samozřejmě do Barcelony, tak taky to cel... není úplně špatný, Tak bylo to, že Ben vlastně jednal s Haalandem a toho asi tak trošičku jako možná nějakým způsobem uh, uh, dokázalo, dokázalo naštvat, uh, ale ale jako to vidíme dneska prostě oni sice přišel, přišel Mané z Liverpoolu ale pro mě to není typologický hrotový útočník takže Bayern vlastně zahájil sezonu bez bez hrotového útočníka kde hodně hodně hrajou systému na jednoho hroťáka ale ale prakticky tam žádnýho ho Fede, pokud jde o vás, dá se říct, co vy jste si třeba navždycky vzal z Bernu jako součást jakési DNA toho velkého klubu. Je tam něco něco takového? Uh tak ty hráči, jak jsou tam vychovávaný vůbec, jako hlavně takový to chování mimo hřiště, na hřišti a tak dále, tak na to, na to Dneska, když člověk podívá, hraje, hraje zápasy proti těm týmům Bundeslize, Bayernu a, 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 vidíme jakoby to chování i těch hráčů, tak, tak je na to původně, Byť samozřejmě nebyli hráči, kteří prošli mládeží, ale celkově v tom klubu na to dbají, aby, aby dobře vystupovali, reprezentovali dobře ten klub a, a samozřejmě i ta práce na té akademii. Já jsem přišel v 95., kdy prostě dneska, dneska nebo nebyly takový možnosti nebo nebyly takové podmínky pro ten fotbal a, a přece jenom ten drill, takový ten tréninkový a práce, a tak to mě, to mě hodně dalo, a samozřejmě takový to DNA. Naučit se vyhrávat, ale ne, že musím, ale že chci vyhrávat, tak tak to samozřejmě člověka poznamenalo a, a pro mě to byla obrovská zkušenost těch pět let vojen. Dá se uh, třeba to top vystupování zkoubit i s takovým jako sebevědomím, možná až někdy arogancí, která k tomu Bayernu tak nějak patří, nebo aspoň soupeři to tak uh, můžou, můžou vnímat? Jak, jak to nás způsobilo, když už jste byl třeba v ně a byl jste soupeřem? No, já když jsem se vrátil vlastně do Čech, to řeknu trošku jinak. A, a už mě bylo v té době 33-34 vlastně a tady jsem hrál poprvé v Boleslavi Českou ligu. A hráli jsme, já nevím, proti těm soupeřům Sparta, možná i Plzeň v té době, Slavia v, v té době byla dole v tabulce tak takový to vystupování těch hráčů v porovnání třeba i v té Bundeslize, jo, nějaký ten respekt a trošičku nějaká úcta vzájemná, myslím, to nemyslím jako vůči mý osobě, tak byla úplně na jiný úrovně. Takže i to takový to chování, já bych právě neřekl, že, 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 hráči Bayernu, že by nějakým způsobem vystupovali arrogantně, byť, já to spíš vidím naopak. Mm -hmm. Takže jste to v podstatě poznal až zpátky v českém profesionálním? Jo, je to tak. Mm -hmm. měl jste v tomhle směru nějaký krajní zážitek? Nebo někoho, měl jsem krajní pro... zážitek, tady nebudu jmenovat, ale prostě je to takové chování, Člověk měl už trošičku něco odehráno. Samozřejmě, je to fotbal, je to zápas, jsou to emoce, ale, ale pokud vás tam mladý hráč, 19 letý, pošle někam, tak určitě já bych si tohle nedovolil. V jeho věku to je jedna věc, a druhá věc je trošičku mít jakoby respekt ke starším, ke starším hráčům a celkově takový vystupování, chování by mělo být na nějaký úrovni. Myslím si, že dneska už se to změnilo hodně za tu dobu, to, tak jak to jakoby sleduju, nebo mám takový ten pocit, aspoň v naší první lize, teda. Mm -hmm. uh, To musel být strašný náraz, vy jste tedy přicházel přes francouzský Evian, nicméně po tolika letech zahraničí, zase, zase v Česku, ta, ta kultura toho prostředí, všechno kolem, tak jak jste to zvládal vlastně? Byl, byl to ten největší rozdíl? Ten největší rozdíl byl tom, ne určitě na mě, já, já, jsem byl zvyklý na nějaký svůj přístup a tak dále, to jako problém asi není, ale celkově samozřejmě, pokud už mi bylo přes 30 let a, a člověk byl zvyklý na ty návštěvy v Bundeslize plný stadiony, tak takový ten hnací motor a motivace uh, plných stadionů a, v tomhle věku byla, ale, ale když se člověk pak vrátil sem a, a či, m, už byl zvyklý z Bundesligy, že při rozsvícení už je tam plný stadion, tak tak to tady bylo jiný. Tady a, pak a, nemá a, plný ani a, po, po rozsvícení. No, protože, co se budeme povídat, ten fotbal se hraje pro lidi a, a pokud přijde plný stadion a, a ta atmosféra, atmosféra je, je, je dobrá, stačí třeba na Bohemce, kde ten stadion je malý, ale ta atmosféra tam je, má to, má to jakoby grády v průběhu zápasu, tak, tak, o tom to je ten fotbal. to bylo asi to, to co mě jakoby nejvíc pak pak utvrdilo v tom, že a samozřejmě ze zdravotního hlediska, že, že, že je skončen. Mm -hmm. V Bundeslize na vaší dlouhou věkost fotbalovou vlastně navázal. Theodor Kebreslasi. On se pak vrátil do Liberce. Byl jste hodně svědav právě, jak jemu se povede ten, ten comeback zpátky, protože to je vlastně tou délkou toho působení v Německu je to podobný možná příběh, aniž bych vás chtěl nějak srovnávat není jinak v fotbalově. No, sledoval jsem to, tak působil tam, působil tam dlouho, tím, že zase hráči, kteří šli do zahraničí na jeden, na dva roky, pak se vrátili, tak to přijde, to není takový, ale tam působil dlouho a hlavně odehrál hodně zápasů. Hrál pravidelně, hrál, to je důležitý, to znamená, nabral tam zkušenosti a, a ve směs taky vrátil se do Liberce, ne, ne aby tam hrál nějakou primadonu, ale, hmm. ale, ale, odvádí tam ty své výkony a, a prostě hraje, pomáhá jim, takže, takže v tom asi my jsme to měli nějakým způsobem podobný příjemný návratu. Teď jsou určitě nejsidovanějšími českými hráči Mureslize Patrik Šik a Adam Ložek v Leverkusenu. Jak, Davide, vy, vy pozorujete tu sezonu, kdy se nedaří Leverkusenu svezli se s tím, nebo i oni sami by měli podávat lepší výkony? No, je to určitě zklamání takhle. Leverkusen, jak začal sezonu, minulý týden vyměnili trenéra, přišel tam Xabi Alonso, hned vyhráli 4-0, Patrik Šik hrál od začátku, Adam Hložek ho pak střídal, některé zápasy jsem viděl, nebylo to úplně ono, hlavně Patrik Šik měl určitý, nebo měl situace na to, aby mohl, mohl dávat góly, to, co třeba proměnil minulou sezonu, tak teď teď už úplně není, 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 v pohodě, ale to zase se obrátí. Jsou to mladí hráči. Pro Adama Hloška si myslím, že to byl obrovský krok jako z České ligy, ze Sparty a do Leverkusenu, kde ta konkurence prostě je velká. Jo, určitě dostal prostor na začátku sezóny, kde, kde se mu úplně moc nedařilo. A, a, teď si musí počkat na vodnou chvíli, kdy, kdy se prosadí. Přišel tam nový trenér, který, který, má svoje představy, ale i, i, tím si ten hráč musí projít, jo. byť, byť v mladém věku, ale, ale neznamená to, že teď nehraje, že, že by se neměl prosadit, takže bude záležet na něm, už v tom klubu je, vkládají do něj naděje, protože ho koupili za poměrně vysokou částku i na, na poměry Leverkusenu. Takže už to, už, to, samozřejmě bude na něm. určitě to nebude tak jako v Čechách, že, že mu každý úplně bude jako pomáhat, byť samozřejmě nějakou podporu tam bude mít, ale, ale záleží na něm. Mm -hmm. Čili nemáte o něho třeba trošku obavy, zvlášť i po změně trenéra, to je zase takový v té kariéře takový zásah, dalo by se říct, který může znamenat, může znamenat pozitivum, ale možná i negativum. Nemáte tedy o něho obavu, že by to nakonec nebyl správný třeba krok? já si myslím, že to je úplně vhodný klub Leverkusen, je to fotbalový mužstvo, dlouhodobě hraje herně tak, to mužstvo, který předváděl jako v poslední, v poslední době výborné výkony, to fotbalové mužstvo, tam by mu to mělo sedět. jestli mám strach nebo ne, ho to, když docházelo asi k transferu, tak to nebylo jenom, jenom rozhodnutí trenéra, ale, ale celého vedení. Je tam Simon Rolfe, sportovní ředitel, takže ten tam zůstal, takže nemyslím si, že by z toho měl být nějakým způsobem nervózní, že se vyměnil trenér, ale, ale prostě makat a dostat se do toho a, a prostě takové fáze, fáze nastanou. S tím člověk musí počítat, buď se vám to povede na začátku, uděláte si jméno. Uh, a nebo prostě uh, postupem času se do toho dostanete, takže bude záležet na něm. Uh -huh. a na závěr se vrátím k vám. Udržujete ještě s někým z Bayernu nějaké kontakty a trvá takový váš sen, možná cíl někdy se do Německa v té tenéřské roli vrátit? Za uh, tu dobu už je to hrozně dlouho. Já jsem opustil uh, Bayern v roce 2000. Vím, že tam je teď kondiční trenér, ale který působil se mnou v Norimberku v té době. Spolu tak nějak, jako trošku bych to řekl, využívám v tom, že mu volám, když něco potřebuju, a jakým způsobem trénuju, a protože on má i na starosti kondiční přípravu a tak dále. Takže to je pro mě jako super. Ale jinak s hráčema, já, já jsem tam byl jako mladý hráč, jsem měl profesionální smlouvu, byl jsem jakoby v kádru Ačka, ale, ale víc samozřejmě udržu vztah jakoby s to působení z Hamburgu. A pokud jde o ten směr, Německo snad Samozřejmě tě... je to jsem, tam by se hmm. chtěl dostat. Ta cesta, ta cesta je těžká, dlouhá, ale určitě bych se chtěl jakoby vrátit do Německa.